Vážení posluchači, než se pustíme do rozhovoru s naším hostem, mám pro vás jeden zajímavý tip. Ať jste amatérský sportovec nebo profesionál a chcete začít podnikat, podívejte se na stránku sportapodnikání.cz. Najdete zde možnost zaregistrovat se do uzavřené komunity sportovců, kde najdete inspiraci, vzdělání, zpětnou vazbu od ostatních podnikajících sportovců a mentorů, kteří vám pomohou s rozjezdem nebo rozšířením vašeho podnikání. A nyní už se pojďme pustit do rozhovoru s naším hostem. Milí sportáci, vítám vás u další epizody našeho podcastu Sport a podnikání. Jsem Hanka Kučerová, zakladatelka projektu Sport a podnikání. Jehož vizí je poskytnout amatérským i profesionálním sportovcům inspiraci, vzdělání a příležitosti, jak začít podnikat, ať už během své sportovní kariéry, anebo po ní. A dnes jsem moc ráda, že přijal pozvání český reprezentant v hodu diskem, mnohonásobný český rekordman v hodu oštěpem a vrhu koulí, a držitel zlaté tretry, a ambasador značky Handicap Coffee a zakladatel nadačního fondu Klapeto. Jaroslav Petrouš. Dobrý den. Dobrý, Janko. Jsem moc ráda, že jste přišel. A můžeme se vrhnout rovnou na váš sport a úrazy, protože máte poměrně hodně. A všechno to vlastně dost souvisí, to, co děláte, tak souvisí s vaším úrazem. Vám se vlastně první úraz stal v 18 letech. Vy jste hrál fotbal, je to tak. A to vás nějakým způsobem zastavilo asi v té kariéře. Jaký to bylo pro 18-letýho borce, který našlapaný na sport? Jak jste to vnímal v té době? No, mě to vlastně obrácili než u profíků, že vlastně nejživ je ten sport a pak třeba končí díky nějakému zranění. Mě to teda bylo obráceně, že ten profesionální sport začal až teda tím zraněním. Ale do té doby jsem hrál fotbal za Xaverov, jsem rodák z Horních Počernic, takže já jsem z fotbalové rodiny. Petroušové vždycky hráli fotbal, takže ten úraz se mi stal v 17 letech. A jako byl to hodně vážný úraz. Vlastně byl jsem na brigádě v jednom velkoskladu a 750 kg těžká ještěrka mi přirazila vlastně nohu na sloup, vlastně kotník, a ještě mi to po něm svezla. Takže jsem měl otevřenou tříšťovou zlomeninu. Jsem měl odvíjí samozřejmě do nemocnice, tam bohužel se stala první chyba, kdy vlastně ten lékař, který mě přijímal, tak mi dal tu nohu do snádry a přijmuli mě teda na lůžko, kde jsem ležel celkem pak 56 dnů. Naštěstí pak asi druhý den tam byla změna těch lékařů, byla jiná ta směna, a když vlastně byla vizita, tak doktor jenom viděl tu kartu vlastně a okamžitě mě vezli vlastně na sál, sundali mi tu sádru a bohužel tam, kde ještě tenkrát byla kůže, tak už byly velký vlastně nateklý puchejře. Takže jsem vlastně přišel díky tomu o všechnu kůži vlastně od holeně až po prsty. Což mi pak způsobilo to, že jsem dostal velkou infekci. Takže strašně dlouho trvalo, než vůbec se tam začala hojit. Takže taková maminka mi teda jako zachránila, že jela na Slovensko vlastně pro nějaký speciální červy, který mi tam vlastně nasadili, a oni začali vlastně vyžírat tu nekrotickou tkáň a díky tomu se pak tam začala teprve jakoby hojit. Takže to bylo tenkrát hodně těžký pro mě jako pro mladýho kluka samozřejmě, a už jsem samozřejmě věděl, že fotbal konec. Ale naštěstí už tenkrát za mnou přišla moje současná manželka a díky tomu se to všechno začalo jako otáčet jako k dobrýmu. Vy jste potom vlastně po 11 letech se vám stal další úraz při paintballu. Ano. Bylo to na jedné firmní akci pro naše zákazníky a vlastně při jedné té hře, kdy už jsem zůstal sám vlastně v tom týmu, a podařilo se mi vlastně ukrást tu vlajku, která se měla vlastně donést na druhý konec toho lesa, tak jsem tam běhal mezi těma stromama a periferně jsem viděl výkop, který vlastně vedl až v té bráně. A jak jsem byl rozeběhnutý, jak jsem do něj skočil, a v podstatě jediné, co se ozvalo, byla jako velká rána, kterou do dneška jako v uších slyším. A ta rána byla, že mi vlastně v koleni mi prasklo úplně všechno, co šlo. Takže praskly mi menisky, praskly mi křížové vazy a ještě jsem si poškodil češku. Bylo to teda na té samé noze, vlastně, co před těmi 11 lety mi rozdrtěla ta ještěrka. Bylo to hrozný, šílená bolest. Pak mě tam teda kolegové vyndali, vlastně dovedli mě do nějaké té místnosti, kde mi ten majitel vlastně té střelnice tak mi dával ty CO2 bomby na chlazení. Takže když jsem chladil, tak
jsem vždycky dostal takovou tu jistotu, že to je jenom nějak jako zvrknutý, namožený. Mm-hmm. To samozřejmě ta bolest se úplně utlumila, ale v momentě, když tam bombička došla, tak byla šílená bolest. Takže tenkrát mě odvezli kolegové na Bulovku a tam se potvrdilo teda všechno tohle, to, co jsem říkal. Ale nešlo to operovat vlastně, protože to bylo na takový plný krve, takže jsem musel nejdřív počkat, až ta krev vlastně jakoby začne ztrácet. A pak teprve začaly to eskapáda s těma mýma zahromady vlastně 8 operacema. Mm-hmm, jasně. A snažili se vlastně to koleno spravit? Tak, celou dobu vlastně od toho roku 2005 až do roku, do konce roku 2010, dejme tomu, tak furt byla snaha o to, aby prostě ta noha se jakoby uzdravila, protože jsem celou tu dobu jsem chodil vlastně o holích a nikdy jsem se tady holí vlastně nezbavil a bohužel pak čím víc těch operací bylo, tak to bylo spíš na úkor. Začal jsem pak trpět permanentníma bolestma a to mě vlastně dovedlo první ty myšlence vlastně, že tu nohu vlastně nechci. No. To si asi neumím vůbec představit, jak to muselo volet, když se jako člověk rozhodne k tomu si nechat amputovat nohu. No, to je jedna věc, když se člověk rozhodne amputovat nohu, to je samozřejmě už nějaký jakoby takový úsek, kdy už vlastně nevidíte žádnou tu cestu. No, a mi se bohužel stalo, já o tom prostě mluvím, byť asi spousta lidí by nedokázalo, ale vlastně po určitý době takových těch jako snah se jakoby vrátit mezi zdraví, protože to vždycky byla operace a pak jsem hned jel do Kladrub, kde jsem byl vlastně několik měsíců a tam strávil čistýho času 2 roky svého života, kde jsem fakt jako na sobě makal. Myslím, že to bylo po nějaký 5. nebo 6. operaci, kdy v podstatě se znova zjistilo, že to nepůjde. A já jsem to prostě jednoho krásného večera doma jakoby nedal a vlastně pokusil jsem se o sebevraždu. Zase můžu vděčit mojí mamince a hlavně teda manželce, která je zdravotní sestřička, když mě vlastně našla, tak mě dokázala jakoby vrátit mezi živý a za to budu celý život vděčnej, protože samozřejmě jako ta představa, že by mě třeba našly moje děti, je vlastně úplně šílená. A jsem se dostal vlastně na psychiatrii, kde naštěstí byl lékař, který mě neléčil nějakýma medikamentama a neudělal ze mě něco, ale léčil mě tím, že si se mnou povídal. A asi možná při nějaký 10. takový seanci, tak tenkrát zvolal, že už na to přišel a ty musíš začít sportovat, to by chybí sport. A já jsem tenkrát koukal, byl jsem hrozně naštvaný, jako jsem říkal, to si mi dělá ta legraci, tak jako vidíte, jakým jsem stavu, že trvím permanentníma bolestma a vy mě prostě tady připomínáte prostě jako sport, který nemůžu dělat. On říká, ne, já nemyslím zdravý, já jsem handicapovaný. A to jsem vlastně do té doby nevěděl, že něco takový vůbec existuje. A vlastně v roce 2006, na konci roku 2006, tak mě přivedl basketbalu vozíčkářů. Mm-hmm. Kde jsem vlastně 2 roky hrál za USK Praha. A některý kolegové vlastně z týmu tak byli právě atleti a připravovali se vlastně v roce 2008 na paralympiádu v Pekingu a byl tam nábor nováčků a já jsem vždycky chtěl být takový atlet a miloval jsem Honzo Železnýho, miloval do dneška, chtěl jsem být oštěpař. Takže jsem tam s nima vlastně odjel na ten nábor a vlastně v roce 2008 mě takzvaně draftovali Pardubice a vlastně do dneška jako Pražák, tak vlastně už 13. skoro 14. sezónu budu reprezentovat Pardubice v atletice. A jaký to teda bylo, když jste šel poprvé jako třeba na ten trénink mezi ty handicapovaný, jak jste to jako vnímal? No, tak já tím, že jsem vlastně trávil ten svůj čas převážně vlastně po těch operacích, těch Kladrubech, tak jsem měl samozřejmě možnost se spoustou vozečkářů seznámit. Dokonce tam tenkrát už i nějaký sportovní vozejky vlastně na florbal nebo na basketbal byly, že se to člověk mohl vyzkoušet. Někdy jsem k tomu byl hodně jakoby skeptický, protože jsem hlavě měl, že dokud mám prostě jakoby šanci chodit, tak na vozejk nikdy nesednu. A v podstatě na tom prvním možném tréninku, kam jsem se vlastně dostal na to USK Praha, tak už mi to vysvětlili, že to prostě jako není, jako že bych já něco vzdal, ale že to je druh sportu, který mi vlastně umožní to vlastně dělat. Tak jsem si na ten vozík sednul a byť jsem i v dřívějšku jakoby zdravej k tomu fotbalu, basketbal hrál a měl jsem k tomu hodně blízko, tak jsem najednou zjistil prostě, že nejsem schopný z toho vozíku vlastně dohodit na koš. Jo. A to bylo vlastně, no, oni se na to těšili, až se na to sednu a
prostě poprvé si hodím, jak jsem si říkal, tak to je v pohodě, tak kousek to dohodím, ale jak člověk vlastně používal vlastně jenom od pasu nahoru, neměl samozřejmě žádný břišáky, nic, tak vlastně tam byl hrozný problém prostě vůbec jakoby dohodit, takže a to mám v tom životě, takže když mě něco vlastně chytne, tak já prostě jdu si prostě potom a snažím se proto dělat maximum a myslím si, že jsem se i v tom basketbalu jako na nějakou úroveň dostal, ale pak vítězila ta atletika a vlastně už to nešlo dohromady z klouby, takže zanechal jsem vlastně basketbalu a začal jsem se věnovat jako naplno té atletice. Takže jste to fakt měl tak, že jako když jste nehodil do toho koše, tak to nebylo tak, že jste se jako na to naštval, ale řekl si jako, tak to jako dám a... No, naštval jsem se. Samozřejmě jsem začal zjišťovat od tak basketbalistů, že jakým způsobem toho docílit, abych tam dohodil, že jo, takže oni mi začali vysvětlovat, co já vlastně musím všechno jakoby posílit a začal jsem na sobě trošku pracovat. A pak na ten basketbal mi to stačilo, ale to, co jsem se třeba naučil k tomu basketbalu, tak mi pak po určitý době už nestačilo vlastně v té atletice, kde už to fitko prostě tam člověk musel jakoby začít dávat a já ho úplně nenáviděl, nechtěl jsem prostě chodit do fitka. Ale pak prostě šéf trenér Pardubic asi po třetí sezóně mojí, tak si mě vzal stranu a říká, hele, ty můžeš být světový diskař, ale musíš prostě začít posilovat. Říkám, no to ne, to si myslím, že jako mám ten člověk přirozený, říká, hele, to ti prostě bude stačit jenom do určitý chvíli, pak už se nezačneš zlepšovat, když tam nezačneš prostě jako zvedat prostě nějaký to železo a dělat tu hrubou sílu. No, takže ten mě v podstatě přesvědčil, že jsem jako začal toho fitka chodit a opravdu už vlastně nějakých nevím tomu 8 let se vlastně řadím v té své kategorii, té světové špičky, tak diskařů. Mm-hmm. A vy jste, ale do toho, když jste šel k tomu basketu, tak to ještě, to bylo ještě před amputací, ne? Jasně, to jsem hrál ještě v podstatě jako dvounožka. I tu atletiku jsem vlastně začal ještě dělat jako dvounohej. A vy jste potom odjel na Nový Zéland? Ano, jo? My jsme odletěli vlastně na Nový Zéland, na mistrovství světa. Byli jsme tam necelý 3 týdny a to už jsem odjížděl v podstatě už s těma největšíma bolestma, který jsem jakoby přibližně rok a půl jakoby trpěl. A tam v podstatě začala uzrávat ta myšlenka, protože tam bylo přes 2000 sportovců a z toho možná 200 bylo amputářů fakt celého světa. Měl jsem možnost si tam sledovat a no, jsem si uvědomil ten největší rozdíl prostě jako mezi mnou a jima, že oni byli vysmátí a fakt byl furt takový skřivený tou bolestí. Takže já jsem je možno sledovat při všech možných činnostech a jestli jsem tam odlítal s tím, že třeba na 95% už jsem rozhodnutý, tak jsem se vracel už s tou 100% jistotou, že tohle je ta cesta. A prostě věřil jsem tomu, že když se té nohy zbavím, tak se velmi rychle naučím chodit a vrátím je to mezi zdraví. Takže já jsem vlastně na Zéland odlítal jako handicapovaný, ale v hlavě už jsem se možná vracel jako zdravý a tvrdě jsem si šel za tím, ale ono to bohužel nebylo tak jednoduché si tu nohu nechat uříznout. No. Já jsem četla, že jakože tam nefunguje, takže se úplně hned rozhodnete a že musíte mít prostě plnou posudku od doktoru a že tak, to vlastně musí povolit. Jako. Takhle, jako já jsem se třeba rozhodl, jakoby opravdu na 100% byl jsem o tom přesvědčený, mluvil jsem o tom s tím doktorem, který prostě já ho mám rád, pana doktora Stašu, prostě, který vlastně už těch 17 letech to byl doktor, který mi ten kotník vlastně zachránil a pak vlastně se o mě staral už po tom druhém úraze a dělal mi všechny ty operace. Spousta lidí samozřejmě má názor, že třeba ty doktoři to úplně jako nezvládli, já jsem mu nikdy nic nevyčítal. A když jsem se někrát potom z Zélandu vrátil a vlastně jel jsem hned za ním, protože jsem se potřeboval punkce udělat, měl možná 60-70 punkcí za tu celou dobu. Prostě jsem se už vždycky těšil, až tam tu injekci zarazí, protože vždycky pak jako obrovské množství tekutiny vyteklo a to se vám aspoň na chvíli ulevilo. Jo. A už tenkrát jsem mu teda říkal někdy v tom únoru, že prostě jsem se rozhodl. Jo. On mě prosil, říká, hele, nepospíchej na to, jako do medicíny prostě se investuje nejvíc peněz. Je možný, že zrovna někde pracuju na podobném případu, jako máš ty a řeší se to, že jo, no, ale prostě byl jsem rozhodnutý, že on teda jako amputace nedělal, ale sehnal mi ten jako doktora, svýho kolegu, že jsem odjel na Bulovku, k němu na vyšetření, no, tam prostě byl takový úsměvný, no, že prostě já jsem tam sležel, že on říká, že chcete uříznout nohu, jo, kam jeho, jo, prostě jako, no, a
říká, a kde jako? Říkám, hajte, mě to jedno, že tady nebo tady, že jo. Říká, hele, to není tak jednoduchý. To se prostě musí jako medicínsky jako vyzjistit, protože i třeba amputace jakoby vysoká, v tom případě může být jakoby málo, že mohl bys trpět těma fantomovými bolestmi. Takže jsem musel absolvovat 5 speciálních vyšetření, které teda jako fakt nebyly jako jednoduchý, protože jsem musel naštívit doktory, kterýma jsem nikdy jako neměl možnost přijít do kontaktu, takže najednou jsem musel mít psychologické vyšetření, kdy jsem psychologa nebyl, takže krát moje tchyně, maminka mojí ženy, tak mi dala kontakt, tak si pamatuju na ten úsměvný telefonát, tak jsem prostě volal s tou sestřičkou, a co byste potřeboval, no tak víte, já bych potřeboval uříznout nohu, a potřeboval vás vyšetření, no úplně, jak jako, čekejte, tak to já dám paní doktorku, no tak mě se pojde na doktorku, zase jí to vyprávím, že jo, jakože potřebuji prostě uříznout nohu, že od ní potřebuji jenom posudek, jakože jsem zdrav, jo, ona. Tak to takhle po telefonu se nevyřešíme, no, vy jste ženatý, já říkám, no jsem, a mohla by přijít s váma vaše paní, říkám, no jasně, že jo. Tak jsme tam šli, vlastně první si vzali manželku, že jo, no, ona potřebovala zjistit, jestli nejsem nějaký magor, že jo, jestli se nechci sebe poškozovat. Já samozřejmě manželka jí to vyprávěla, ty šílený strasti, že jo, který já jsem si prožíval, a ona se mnou samozřejmě. A pak jsem mě vzala ona, že jo, bavili jsme se a prostě od všech lékařů až na jednu jsem dostal prostě doporučení, že jediná cesta je prostě ta amputace. A pak ta doktorka prostě to, nikdy jí to nezapomenu, vlastně tam mě léčila vlastně šíleným množstvím prášků, tam jsem bral už denně 25 prášků, už jsem bral prášky proti práškům, protože už mě to začalo rozežírat zevnitř. Tak tenkrát prostě řekla, jako jsem v rizikové kategorii fantomových bolestí, že mi to tam musí napsat. Tak jsem jí prosil, kam nepište to tam. Ne, já to tam prostě musím napsat. Tak jsem se dostal vlastně před tu komisi lékařskou, tenkrát to byl profesor docent Dungl, a všechno bylo v pohodě, až přišli tady vlastně k té zprávě o této lékařky. Aha, takže jste v rizikové kategorii fantomových bolestí, no tak to vám to udělat nemůžeme. No, prostě jako najednou vlastně to takhle zahodili, řekli na shledanou, že jo, a já jsem odcházel úplně prostě zoufalej, prostě něco strašného, protože věříte tomu, že vás to vrátí, vlastně mezi zdraví, a najednou prostě jedna věta zhatí prostě všechno prostě. A přitom tam bylo x doktorů, kapacit opravdu, který se vyjádřili, že ano, amputace je cesta. V konce už přesně tam ten doktor určil prostě v kterých místech, že 10 cm nad kolenem. Ale prostě jako to zakázali prostě, nebo tenhle ten profesor. A bylo období pro mě jako úplně prostě peklo, jako ty bolesti prostě. Ale štěstí v neštěstí teda bylo, že ta noha mi začala jakoby měnit tvar, začala hubnout barvu. Až i ten můj doktor, teda, který vždycky byl proti té amputaci, tak mi teda mě dostal k panu profesoru docentovi Trčovi z Motolské nemocnice. Šel jsem vlastně k němu na kliniku a tam během 5 minut jako prostě sednul za stůl a vzal deník a co děláš do stranu? Říkám, tak jestli myslíte to, co já, tak mám volno. Úplně jsem vycítil vlastně, jako, že už mluví o té amputaci, a vlastně 14 dnů na to jsem vlastně šel do Motola a 17. listopadu 2011, tak za 59 minut přesně mi amputovali. Jaký to bylo, když jste se tam probudil? No, ono to bylo takový, že já jsem na to byl hrozně natěšený, fakt jsem od toho doktora odcházel vlastně úplně rozesmátej vlastně a euforii vlastně, jako, že pro spoustu lidí je to nepochopitelný, že vám mají něco uříznout a vy se na to těšíte, ale já byl fakt přesvědčený vlastně, že je to ta cesta, jak se vrátit opravdu do toho reálného života. A už tenkrát prostě se o tom psalo spousta článků prostě a rozhovorů prostě v rádiu, a že prostě mladý kluk a prostě chce si nechat amputovat nohu. A tenkrát vlastně televize Prima vlastně mě oslovila, že bych chtěla natočit vlastně pořad soukromý dramata. Tak vlastně poprvé jsme se nedohodli, protože to chtěli natočit hrozně kontroverzně, jako jo, chtěli prostě konfrontovat ty doktory, jakože oni to zavinili. Z těch článků věděli, že třeba moje maminka s tím měla obrovský problém, prostě do své smrti se s tím nikdy nesmířila, že jsem měl tyhle ty problémy, nebo jsem si to nechal amputovat. Takže to jsem řekl, prostě nesouhlasil jsem s tím, jsem říkal, tak to určitě točit nebudeme. Pak vyšel nějaký článek v Malý frontě, teda už o tom, že vlastně mám ten termín, a oni se mi znovu ozvali a že se chtějí potkat a jak bych to vlastně chtěl natočit. No. Tak já tenkrát jsem jim říkal, hajte se. Pojďme to natočit vlastně pozitivně, že tady prostě nějaký člověk, který má ten zdravotní problém, vidí tu možnost prostě návratu do reálného života a tím, že přijde o tu končetinu třeba. Říkám, pojďme zatočit tak, že je spousta lidí možná v republice, který buď sedí na vozejku, nebo mají možná podobné problémy, jako mám já.
a nevědí prostě jakoby kam, taky přemýšlí třeba o nějaký sebevraždě, jako jsem já měl. A jim se to teda začalo líbit, takže vlastně jsme to tenkrát s Liborem Tampierem vlastně začali natáčet dva dny před mým nástupem do té nemocnice, pak vlastně byli při tom příjmu, byli tam i v ten den vlastně toho zákroku, dokonce kameraman byl celou dobu na sále, takže do dneška z toho má nějaký psychický problémy. A vlastně natočila se reportáž, která se odvysílala vlastně ještě toho roku, myslím, že to bylo 21. prosince. A dokonce tenkrát vlastně asi někdy v únoru jsem dostal informaci z Primy, že to bylo vlastně úspěšnější vlastně vůbec jako ta reportáž v pořadu Soukromý dramata toho roku teda. A opravdu našlo se 10 lidí, kteří se na mě obrátili buď přes Primu nebo přes moje sociální sítě, začali se mnou vlastně komunikovat a z těch 10, 8 lidí se mi podařilo nějakým způsobem, nebo vůbec třeba to nebylo tím, že jsem se s nimi povídal, že sledovali ten můj návrat. Tak se podařilo jakoby opravdu, jak říkám, uzdravit. Mm-hmm. A akorát dva lidi vlastně z těch 10, tak jsem se musel pak odstřihnout, protože to byly vysavači energie. Prostě ty najednou mi začaly dávat jakoby za vinu to, že mě to jde. A oni určitě to štěstí nemají, takže tam mi nezbylo nic jiného, než prostě s nimi přerušit veškerý kontakt. To fakt nemělo absolutně žádný smysl, ale jako šťastný jsem byl za těch 8, se kterýma jsem do dneška v kontaktu. A že ta reportáž opravdu splnila tu moji myšlenku. No. A vy jste se někde nechal slyšet, že vlastně tam pokud se vás zvrátila mezi zdraví lidi? Ano. To je moje takové heslo, že opravdu handicapovaný jsem byl převážně jako předtím, když jsem měl furt plný ruce vlastně ty hole, že jo, to nic neuděláte. Jak máte francouzský hole v ruce, tak prostě neodnesete trošku nic. A mě vlastně ta amputace během pár týdnů, vlastně já jsem se naučil chodit bez nějaký opory za 21 dnů. Spoustě lidem to trvá prostě několik třeba měsíců, jo, než vůbec začnou chodit. Je to v té hlavě prostě. No, že... no a vy jste za 5 měsíců už jste byl na závody. Jo, jo, já už vlastně nějaký asi 2 měsíce, no vlastně už v té nemocnici, no, tenkrát byl taky úsměvný, že vlastně asi 4., 5. den po té amputaci, tak už jsem se ptal vlastně po fyzioterapeutce, jestli tam nějaká je, takže tam za mnou docházela jedna. Byla tak za mě zoufala, protože jsem jako furt jsem jí tlačil, jakoby, a ona furt, ne, to ještě brzo tohle, ne, říkám, ne, to zkusíme, že jo, takže já už tam, já nevím, 5. den už jsem tam klikoval, že jo, a poprosil jsem si, by mohla chodit dvakrát, přitom jako jsem měl nárok jenom jednou, ale prostě byla taková skvělá, že tam za mnou fakt jako dvakrát denně chodila, já jsem tam ležel asi 17 dnů, takže už tam jsem se vlastně začal nějakým způsobem připravovat a asi 3 měsíce vlastně po té amputaci, tak na tréninku už jsem vlastně přehazoval ten limit na tu paralympiádu v Londýně. A musel jsem teda ten limit splnit na zahraničních závodech, takže jsme s trenérkou a 6 kolegou odcestovali vlastně do Chorvatska, do Záhřebu, myslím, to tenkrát bylo, na jejich mistrovství. A mi se tam vlastně podařilo vlastně splnit limit jak hodu diskem, tak hodu oštěpem. A byl to vlastně limit na paralympiádu. Tím, že vlastně ten výkon v tom disku už vlastně při těch závodech, to jsem hodil, tak byl nějaký 6. výkon na světě. Mm-hmm. A prostě jsme věděli, že až se vrátíme, takže ty tréninky, prostě ty soustředění, že mě prostě vytáhnou opravdu na tu světovou špičku. Bohužel se pak stala jedna chyba, ne na straně mý nebo mý trenérky, ale na straně svazu, kdy prostě aniž by nás nějak kontaktovali, tak když se dělala ta nominace, tak mě vyškrtli, protože říkali, že Petr už ten je po amputaci, ten určitě jako nebude připravený a nepojede. Takže jedno takovéhle vyškrtnutí znamenalo pro mě, že jsem se na tu paralympiádu vlastně nepodíval. A jaký to bylo? Jako, vlastně, to je takový vrchol sportovce, paralympiáda. Jaký to pro vás bylo? No, musím říct, že to je jakoby, jakoby těžký. Dneska už jsem to dávno schroupal, jako už mám taky nějaký věk a myslím si, že rozum na to, abych to, aby mě to netížilo, ale pro nás handicapovaný sportovce je to vlastně jakoby jediný meeting, kdy na těch stadionech jsou fakt diváci. Jo? Protože je to fakt jako smutný. Tady v České republice to jsou většinou naši třeba příbuzní, že jo, vlastně rodiny, které se nás přijdou podívat. I v tom světě, když člověk hází prostě na tě tu mistrovství světa, mistrovství Evropy nebo ty světové hry, tak je tam prostě pár diváků. Ta paralympiáda je vždycky vyprodaná, takže jako
myslím si, že to je sen každého sportovce, prostě si hodit před tím plným stadionem. Takže to je asi to, co mě jakoby nejvíc jako mrzí, protože kdyby tady byla moje trenérka, by vám potvrdila, že na mě funguje ta podpora. Že já když prostě házím třeba v těch Pardubicích, kam těch diváků asi chodí jakoby nejvíc, tak mám tam třeba nějaký exibice, třeba kdy házím pro děti, prostě buď handicapovaný, nebo i klasicky zdravý, a vytvoří mi tam vždycky jako, fakt jako skvělou atmosféru, tam rozleskají každý ten můj pokus. A já se vždycky prostě jako zlepším jako při tomhle tom, jakoby opravdu při té vřavě, prostě jako, když to člověk slyší za sebou. Takže ta představa, že na té paralympiádě jsou tam ty plné tribuny, tak si myslím, že by mě to možná jakoby hecovalo ještě třeba ty 2 metry přidat. A jsou to vlastně 2 metry, které mi chybějí k překonání světového rekordu. A vím, že si to prostě nikdy na té paralympiádě asi neužiju už, protože vlastně ten Londýn byl poslední paralympiáda, kde byla moje disciplína, nebo ta moje hlavní disciplína, kde byl ten disk. Pak se vlastně rozhodli ty činovníci vlastně ze Světového paralympijského výboru, se rozhodli, že musí jakoby zlevnit ty paralympijské hry, že to prostě stojí spoustu peněz. Spousta práce, prostě spousta placení doprovodů, trenérů, nebo spíš tak rozhodčích, a vlastně rozhodli, že v každé té kategorii postižení zruší jednu disciplínu. No, bohužel, v tom štěstí to byl disk, takže vím, že se jako na paralympiádu asi už asi nepodívám. No. Mm-hmm. Ale tak už jsem se s tím smířil. Když se u toho usmíváte, jo, ale až to slyším, tak je to, aby kůň vydržel. Jako. Jak se říká, je to sportovní tragédie, ale není to nic, čeho by se člověk měl asi jakoby hroutit. Jako, je to prostě taková ten strop, vlastně, co můžete dokázat, ale já prostě jako, kdybych měl dneska skončit svoji kariéru, tak za těch 13 let jako můžu říct, že to byla velmi úspěšná kariéra, že se mi podařilo prostě překonat, myslím, že k 60 už, 60 české rekordy. Mm-hmm. Taky pěkná sbírka. Samozřejmě spousta medailí na mezinárodních úrovních. V loňském roce vlastně jsem vyhrál světové hry v Arabských Emirátech. A pro mě asi největší teda jako ocenění je prostě zisk zlatý tretry. Prostě to je prostě jako vrchol. To máte trofej, držíte ji v ruce a víte, že ji před váma vlastně, nebo že ji mají prostě tu samou, že mají prostě ty největší sportovní legendy a atletický, ať je to Usain Bolt, nebo je to třeba Honza Železný a další prostě jako, a máte tu samou cenu prostě, co oni, a máte ji doma ve vitríně a jste na to pyšná. Prostě. Já jsem i četla, že jste se s Usain Boltem potkal, že jste dokonce prohodili nějaký slova, že to je jeden z vašich velkých vzorů. Jo, vždycky byl. Samozřejmě je to člověk, který přitáhl ty atletice strašný penzum jakoby diváků. Za tomu můžeme vděčit a je to vidět prostě, když přestal, že i ty diváci tolik nechodí, protože tam není žádný takový tahák, myslím teďka mezi těma zdravýma. A mně se jako podařil takový majsterštyk, že my vlastně jsme měli tu svoji zlatou tretru den před nima a před klasickou tretrou, a jsem vlastně se přijel podívat ten stadion a on zrovna přicházel vlastně se svým doprovodem trenérů, fyzioterapeutů a přátel vlastně, kteří s ním přiletěli z Jamajky, tak šli vlastně na svůj trénink a když mě viděl, tak na mě vlastně zamával, nebo než jich zapískal, pak zamával a pak jenom mávnu a jdu za ním. A já jsem najednou byl prostě na jeho soukromém tréninku, zavřeli se dveře a byl jsem tam jediný prostě člověk jako pár metrů od něj a měl jsem možnost ho pozorovat prostě přes hodinu vlastně jeho tréninku. Jeho trénink spočíval v tom, že si dal asi 2-3 volné stovky a jinak prostě to byla sama sranda, a myslím si, že celou tu přes tu hodinu jsem měl otevřený ústa, prostě jako vlastně neuvěřitelná energie, a tak samozřejmě jsme spolu měli možnost chvilku pohovořit, samozřejmě fotka nesměla chybět, to určitě, ale pro mě jako největší osobnost jako sportu asi vůbec, no, protože jak říkám, on prostě přišel ty diváky bavit a myslím, že na každém tom stadionu to vždycky bylo vidět, prostě jak dokázal na sebe strhnout tu pozornost, ale to bylo prostě jako jak se říká, win-win, prostě, že diváci byli spokojení on taky, protože ty výkony, které on předváděl, neuvěřitelný. Bohužel jako
ani dneska vlastně v roce 2020 tady žádná, jakoby, žádný jeho nástupce není. No. Mm-hmm. Taková ta persona, kde není. No. Takže vy vlastně jste hodně úspěšný sportovec, když se na to podívám z té pozice těch trofejí a rekordů, ale vlastně i vzhledem, teď se vrátím třeba k té profesní kariéře, tak tam jste vlastně taky hodně úspěšný, protože vy jste se věnoval od roku 2002 kávě. Ano. Se věnujete. A začal jste jako obchodní zástupce a postupně jste se propracovával, dostal jste různé nabídky od velkých korporací. Mm-hmm. A jak třeba vnímáte tady tu svoji kávovou kariéru? No je to něco neuvěřitelného, protože já jsem do roku 2002 vlastně o kávě nevěděl vůbec nic. Mm-hmm. Ještě bych se vrátil teda k svému prvnímu zaměstnání. Bylo to 8 let vlastně a bylo to ve firmě, kde se mi stal ten úraz. Vlastně byl to společnost Plus Discount, ona už dneska neexistuje, která jí koupilo Penny. A mě vlastně ten úraz s tou ještěrkou se mi stal na brigádě. Jsem tam fakt byl jenom na brigádě. Vlastně. Pak narodil jsem vlastně přes rok a do té nemocnice prostě a pak následně se vlastně o mě zajímal jakoby jeden z ředitelů celé té společnosti. Já byl jim to hrozně moc líto, co se mi tam stalo. A on tenkrát mi nabídnul, že se o mě postará. Když budu potřebovat prostě, takže až se prostě uzdravím, ať se na ně obrátím. Takže jsem se na ně obrátil a oni mi nabídli vlastně místo v kanceláři, kde jsem začal dělat fakturace. Má takový to jednoduchý, že ho spárujete prostě dodáky s fakturou, naťukáte do počítače. Jako super, bavilo mě to, bylo tam asi 40 ženských a jedinej chlap, takže jako super. No a pak v podstatě to tak nějak jako po těch letech začalo, že najednou jsem začal dělat, školil jsem se na podvojné účetnictví, takže jsem šel dělat do oddělení kontrolingu. Pak asi po nějakých 5 letech přišla nabídka, jestli bych nechtěl dělat oblastního vedoucího. Což byla už jakoby obrovská jakoby pozice, kdy ta vlastně řídila několik prodejen. Mě tenkrát bylo, myslím, 22 nebo 23 let, takže jako něco neskutečného. Takže základem toho bylo víc nějakou filiálku, to znamená prodejnu, takže 3 měsíce jsem vlastně pracoval v Mladé Boleslavi v prodejně plus Discount, kde jsem se musel všechno naučit vlastně, jak řídit lidi, že jo, objednávky zboží, inventury a další. No, obsahoval jsem to vlastně tenkrát jakoby na jedničku a vlastně přišla nabídka na toho oblastního manažera a najednou ve 23 letech jsem řídil vlastně 5 prodejen, měl jsem pod sebou přes 100 lidí, jako něco neuvěřitelného. Jaký to bylo pro vás? No, myslím si, že v dnešní době jako už je člověk vyzrálej, prostě samozřejmě díky tomuhle prostě se člověk jako naučí spoustu jakoby věcí, tak si myslím, že bych si tu práci užil daleko víc a asi bych ji neprožíval tak, že bych si tu práci tahal domů. Mm-hmm. Ale já pak vlastně v určitý době jsem začal mít jako psychický problémy, že místo abych se věnoval své partnerce prostě, tak jsem furt jako myslel, že mi tam jedna vedoucí objednala o paletu hery víc a že se to neprodá a teď já prostě to budu muset nějak rozvážet. No prostě jako začal jsem z toho magořit jogurty, prostě ježiš, to bylo největší jogurty. No to. A pak prostě jsme jako si chtěli založit rodinu a já jsem prostě zjistil, že místo abych jako vytvářel prostě potomka, tak jsem tam měl ty jogurty. A začal jsem prostě přemýšlel o tom, jestli tohle vlastně chci. A tenkrát teda vlastně v rámci těch prodejen, tak byly i řeznictví. Mm-hmm. Tenkrát bylo řeznictví Procházka. Já nevím, jestli už neexistují, ale ten majitel mi jako nabídnul, že bych tu samou pozici mohl dělat u něj. Mm-hmm. Já jsem vlastně v první škole byl učený kuchař, takže jsem vlastně k tomu měl hodně blízko. Tam super, takže jsem dal výpověď v tom Plus Discountu. Dobíral jsem si šílený množství dovolení, že tam nebyla šance si tu dovolenou vybrat. A když bylo asi 3 dny před koncem dovolení, tak najednou mi volala asistentka v té nové práci, že teď se jako nezlobím, ale že pan ředitel se nakonec rozhodl pro jiného, prostě jakoby člověka, tak to není možný, já tam za 3 dny nastupuju, že jo. A mm-hmm. No, nezlobte se, on si sem vzal prostě jako dceru svýho kamaráda. Mm-hmm. Takže najednou prostě, no to je hezký, takže úřad práce, že jo. No a v tu dobu už moje maminka mnoho let pracovala ve společnosti Dauerberg, vlastně pražila kafe a pak teda hlavně byla na čajích, tam se ještě tenkrát vyráběly pěkviky. A vždycky, tak co, máš už nějakou práci? Kam? No, zatím nemám, že jo? Ale u nás tam jsem slyšel, že tam přijímají obchodní zástupce, kam mám já. Prostě
oblastní manažer, nepůjdu dělat prostě nějakýho obchoďáka. A jsi blbej, že jo? A asi po třetí, tak říkám, fajn, dobrý, tak abys měl klid, tak já se tam přihlásil. Já jsem tam přihlásil, pozvali mě na výběrový řízení a tam fakt jako odcházel jenom, abych tý mámě udělal radost, že jo? Takže prostě jako fakt jsem byl uvolněný, prostě tam seděli a ten ředitel se mě ptá, tak jako jaký máte zkušenosti s kávou, říkám, že se nemám žádný zkušenosti. Ale myslím si, že jako jsem takový učenlivý, říkám, no tak tady, že ten životopis, říkám, že jste dělal oblastního vedoucího, jako že jako chcete dělat obchoďáka, říkám, víte, tady mám maminku a jsem jí chtěl udělat radost. A on tam seděl a říká, helejte se, jako před váma jsem tady měl asi 6 lidí, tak 6 lidí mi tady slíbilo pomalu hory s horákama prostě, vy mi tady vlastně nenabízíte nic, jakože vlastně nemáte jako s tím zkušenosti. Jediný, co jako na vás vidím, že jste takový jakoby, jako příjemný chlap a mi se to jako líbí a tak já bych vás dal. A říkám, fakt? No, tak, no, a on říká, kdy můžete nastoupit? Říkám, tak hlejte se tak třeba zítra, že to bylo čtvrtek, si pamatuju. Říká, neblázněte, zase přijďte v pondělí. Že? Takže vlastně jsem nastoupil, samozřejmě jako platově jsem šel úplně někam jakoby dolů, ale bylo to takový, že jsem si říkal, že dobrý, tak budu tady pracovat a že možná pak někde v nějaké firmě třeba nějakého oblastního manažera budou jakoby hledat. Bylo to nic povýšeneckého, ale pak jsem tam nastupoval hlavně kvůli té mamince prostě a nikdy jsem si nepomyslel, že by to pro mě byla pak celoživotní kariéra. Že? No ale vlastně za pár měsíců, co jsem v té firmě byl, tak jsem někde vlastně zaslech, že existuje prostě nějaká škola kávy, že existuje nějaký Roberto Trevisan, což byl vlastně Ital strašně dlouhožijící tady v České republice. Že to byl koordinátor vlastně pro kávu, že to byl takový ten prostředník mezi Českou republikou a SKAE, což bylo Special Coffee Association of Europe, a že pořádá nějakou soutěž Mr. Kávy jako první ročník. A v rámci té soutěže tam byl i nějaký seminář a jako seznámení se vlastně s těma, jakoby s tou soutěží. Mm-hmm. Takže si pamatuju, jak jsem ten krášel za tím ředitelem a říkám, pane Dolanský, hajte se tady možnost, že jo, říká, ježiš, to je super, tak to běžte, aspoň si o té kávě něco dozvíte, že jo, no na tu soutěž nemusíte, to jako, běžte jenom na ten seminář, říká, no dobrý, jsem přišel, že jo, to povídání a to hltal všechno, no pak jsme si stoupili k té mašině, že jo, on nám tam začal ten Ital říkat, jak vlastně se připravuje ta káva, strašně mě to chytlo prostě, říkám, no to se mi líbí prostě, no. Takže jsem se vrátil vlastně, pak druhý den do práce, říkám, jete se, mohl bych tady v showroomu si to občas zkoušet, jo, to můžete, no. No a pak vlastně někdy v tom dalším roce, vlastně někdy v únoru nebo březnu, myslím, 2004 bylo vlastně, jakoby, 2003, pardon, 2003 bylo vlastně první ten ročník soutěže. Bylo tam přes 80 účastníků a já jsem se vlastně dostal, jako bylo semifinále, pak bylo finále, jsem se dostal do finále, tam nás bylo 6. Už bylo jako pro mě jako něco neuvěřitelného. Nakonec jsem vlastně skončil čtvrtý. Dalo by se říct jediný like, vlastně to bylo všechno, to byli barmani, že jo, takže prostě to měli naučený, že jo, prostě ty úsměvy a no, pak jsem začal na sobě jakoby makat, dál se vzdělávat a vlastně v té následujícím ročníku, to bylo vlastně to 2004, 2005 jsem odlítal vlastně na mistrovství světa do Spojených států. Mm-hmm. 2005 jsem... Tam jako... Zahraničí na úroveň než tady. To jsem zjistil až tam jako... Zahraničí na úroveň než tady. Na prvním tréninku, protože jsem vlastně odlítal. Samozřejmě jako něco neuvěřitelného, vlastně poprý v Americe, jako bohužel v Seattlu, jako město asi pěkný, ale Seattle je prostě tam vzniknul Starbucks a to je prostě jako pro baristy prostě něco zakázaného. To je prostě, no a takže všude, na každém rohu Starbucks. Všechny semináře, které tam byly od Starbucks, no prostě. Ale myslel jsem si prostě jako fakt, jako, že jsem ten Mr. Kávy, takže jako jim ukážu. No a ty organizátoři tam mistrovství světa tam vlastně, já jsem tam byl hodně jako před tou hlavní soutěží, tak tam byly 3 dny možnost trénovat, tam jste se vždycky do nějakého bloku jako zapsala. Takže když jsem se zapsal do toho prvního tréninkového bloku a přišel jsem tam a viděl jsem tam, byl tam asi 8 kávovarů, že dalších 7 kolegů, když jsem prostě viděl tu profesionalitu, prostě jako ladnost, prostě, no, jsem tam stál, říkám, co já tady vlastně dělám, jako, co já tady jako budu předvádět, jo. No, nakonec, jako, skončil jsem 27. asi ze 60., takže myslím si, že to nebylo vůbec nic špatného. Ke všem jsem tenkrát nedostal žádný body za volný drink, protože prostě nebyl připravený tak, jak stále měl být připravený, kdybych tam dostal i průměrnou známku, tak jsem se dostal vlastně do světové desítky.
Ale prostě tenkrát mi to stačilo 27 na světě jako úspěch. No. Takže, a to mi pak hodně otevřelo vlastně ty dveře jakoby v další té kariéře vlastně jakoby do budoucna. Protože vy jste potom že dostal další nabídky a postupoval se pořád v kariéře, ať už to bylo Makro nebo Julius Majlis. Ano. Tam vlastně přišel ten úraz, který vlastně se mi stal Dow Edwards. Takže bylo to na té firmní akci, musím říct, že tenkrát se k tomu postavili skvěle. Tenkrát jsem rodil fakt jako hodně dlouho, držel jsem tam tabulkový místo, nemohli za mě nikoho přijmout a vlastně po nějaký třetí operaci, vlastně asi to už bylo rok a něco, protože mi to prodlužovali, ono se, no nesmíte má rodit rok, ale můžete si zažádat o prodloužení o čtvrt roku. Takže to jsem si zažádal, ale stejně byla operace a zase kladruby a jak jsem říkal, v těch kladrubech já vždycky byl spoustu měsíců. Já se pamatuju tenkrát, když mi ředitel jakoby volal, pan Dolanský, jak to se mnou vypadá, jestli si myslím, že se budu zvrátit, říkám, že se nevypadá to prostě. Říkám, no, tak se potřeba nějak s váma domluvit. A v podstatě, aniž by musel, tak mi prostě jako vnuknul myšlenku, ať si teda jako, ať podám výpověď, ale zažádám si o odstupný. Prostě, no. A říkám, no, a jakoby, kolik myslíte, říkám, no, hejte se, já bych vám to říkám, neměl zažádat, jestli budeme mít měsíčních platů, jo. Takže přijel vlastně jakoby za mamčou, která měla známýho nějakého právníka, že jsme to jakoby komunikovali a on říkal, že to je prostě jako skvělá nabídka, to jako přijmi, jako, že ty si fakt jako myslíš, že se nebudeš moc vrátit. Takže opravdu jsem prostě od těch 12 měsíců jakoby obdržel těch platů a vlastně nakonec jsem skončil v invalidním důchodu a tím, že už jsem nebyl spojený s žádnou jakoby velkou firmou, tak jsem na mě vlastně zkontaktovala společnost Nestlé, společnost Chibo, školil jsem vlastně jejich obchodňáky externě. A pak přišla nabídka od Makra, kdy se mě vlastně pozvali, tenkrát tam byl generální ředitel Ital. A to byl rok 2008 a on chtěl vlastní kávovou značku. A já vlastně dostal příležitost tu značku vlastně uvést v život. Takže oni měli vybranou pražírnu, takže já jsem si z té pražírny byla v Janově, jsem si nechal napostílat nějaký vzorky kávy, dělal jsem si degustace prostě a vybral jsem z toho prostě vlastně dva druhy. A tenkrát vlastně vznikla káva Rioba, která žije do dneška. Dneska už je v 28 zemích Evropy, myslím. A vlastně v tom Makru jsem nakonec pracoval dalších vlastně 7 let, možná, no, 7 let, vlastně, protože nějaký čas jsem tam pracoval externě a pak vlastně asi po půl roce mi nabídli, že už by teda jako chtěli, abych nastoupil jako nastálo, dostal jsem vlastně na starosti vlastně rozvoj toho Ryoba konceptu pro Českou a Slovenskou republiku, takže jsem vlastně pendloval mezi těma dvěma republikama, kam v určitý době už to bylo fakt jako peklo, to přejíždění prostě, no, nebudu mluvit o Košicích, to bylo úplně peklo, jako stát se jako s těma bolestma do Košic bylo hrozný. Ale jako bylo to krásná prostě zkušenost zase prostě jako pro kluka prostě, který říkám tenkrát nevěděl o kafi vůbec nic a vím, že za to vděčím hlavně té soutěži, té příležitosti, ať to byl pan Dolanský prostě z WBS nebo Roberto Trevisan ze školy kávy, tak mi to fakt otevřelo ty brány, že jsem prostě se dostal k takovým věcem a myslím si, že mi to fakt jako připravilo jakoby pak na to moje rozhodnutí, protože samozřejmě jako po Makru přišlo nabídka na horeka manažera do společnosti Julius Meinl, kde jsem vlastně řídil půlku republiky, takže jsem se zase dostával vlastně nějak takový tý práci, co jsem vlastně začínal v tom Plus Diskontu, kde jsem jako měl ty zkušenosti s vedením lidí a vím to, že jsem nikdy nebyl žádný jako pes, jako šéf, jako že bych po těch klukách šlapal, a naopak jsem vždycky stál za nima a v tom Julius Meinl jsem byl jako krásných 7 let opravdu. Já jsem možnost si ten tým pak poskládat podle svýho, takže i v dnešní době tam vlastně pracují moji kolegové, tenkrát z Dow Edwards, prostě, že ta chemie tam prostě jako fungovala, ale už prostě někdy v tom roce 2019 už tam začínala uzdrávat ta myšlenka, že vlastně furt pracuju pro někoho, ale vlastně netvořím nic pro sebe. A začal jsem vlastně přemýšlet o tom, že bych si buď teda založil nějakou svoji kavárnu, anebo o nějaký svoji kávu jít znači. A vlastně na konci roku 2019 jsem dal výpověď. Z práce jsem odcházel 29. února, ještě všechno zalitý sluncem. A 5. března to začalo. Že? No, takže nejdřív se mi to dotklo, co se týkalo sportu, protože
A jsem měl vlastně v březnu odlítat na, závody vlastně do Emirátů. Pak jsme z Emirátů měli přelítat vlastně do Tajska na ty světové hry. A najednou prostě 5. března vlastně zavřeno všechno. Hranice, až zrušili závody. Najednou nám zrušili možnost trénovat. Nejenom ve fitkách, ale i vlastně na stadionech. A najednou byl člověk vlastně jakoby paralyzovaný doma a, zjistil, že vlastně to nebude tak jednoduchý. Jako se vlastně najednou rozhodl jakože podnikat, že jo. A najednou nebylo vlastně jak moc podnikat. No. Takže to bylo takový těžký období. Ale... Vážení posluchači, nerada skáču do rozjetýho povídání, ale dovolte mi malou vsuvku. Ráda bych vám v krátkosti řekla něco o vizi projektu Sport a podnikání a o tom, jak ho můžete pro sebe využít i vy. Naší vizí je poskytnout amatérským i profesionálním sportovcům inspiraci a příležitosti, jak začít podnikat už během své sportovní kariéry anebo po jejím konci. Cílem je propojovat sportovce s podnikateli, inspirovat příběhy podnikajících sportovců a poskytovat konkrétní příležitosti, jak začít. Pokud vás tyto témata zajímají více, neváhejte navštívit naši webovou stránku sportapodnikání.cz. Co na to říkala vaše rodina, na to rozhodnutí, že budete podnikat? No, tak vlastně manželka, která je už kávově postižená taky, protože vlastně my jsme manželé 20 let, ale chodíme spolu už od druhé třídy základní školy, takže jako už nebudu říkat kolik let, ale hodně let. A, takže v podstatě mě zná opravdu od A až do Z. A prostě jako se jí ta myšlenka líbila. Jakoby, jo. Jak ta kavárna, ona je ve zdravotnictví a vždycky to do té kavárny táhlo. Takže jsme i přemýšleli, že vlastně, když by ta kavárna teda byla, že ona by v tom zdravotnictví skončila a šla by se mnou vlastně pracovat do té kavárny. Ta myšlenka se mi hrozně líbila, jako fakt jako takový rodinný podnik. Dneska jsem rád, že jsem nakonec do té kavárny vlastně nevlítnul, protože když jsem měl zajímavé nabídky, tak vlastně dvě z těch nabídek byly do centra Prahy. A vím, že dneska bych byl prostě jako zoufalej, možná bych byl v podobných myšlenkových pochodech, jako jsem byl tenkrát před rozhodnutím tady s tou nohou, protože je to něco strašného, co se stalo prostě v té gastronomii. Prostě v té gastronomii a cestovního ruchu se to, ten koronavirus dotknul úplně nejvíc prostě. Jako, takže jsem rád, že jsem nakonec se rozhodl pro vlastní kávovou značku. Taky to není jednoduchý, ale naštěstí to není tak jakoby těžký, protože my vlastně fungujeme přes e-shop a tam zasažený nějakým způsobem nebyl. A jaký byly třeba první kroky, když jste o tom začala přemýšlet, tak co byly ty první kroky, které jste začala dělat pro to, aby jste vůbec mohla jako ukončit tu zaměstnaneckou kariéru a vrhnout se na to podnikání? No, samozřejmě jsem měl v hlavě nějakou myšlenku, jak to vlastně bude fungovat. Jo? Nechci říkat, že jsem si jako věřil, že hele, 19 let děláš kafe, jsi mistr kávy, prostě díky nějakým prostě článkům rozhodnu tě ty lidi prostě, ne, samozřejmě všichni, ale jako nějaký povědomí vlastně o tom, že nějaký Jaroslav Petroušek v kávě existuje. Jsem si říkal, jako, že jo. Já jsem myslel, jako, že to fakt jako bude jako easy, že to bude jako jednoduchý. Dneska vím, že jakoby prodávat vlastně jenom přes e-shop, což je vlastně vaše výkladní skříň, protože nemáme žádnou kamennou provozovnu, protože minimalizujeme ty náklady prostě jako byl by to nesmyslný jako nějakou prodejnu prostě tady v Praze jako platit nájem, energie asi by to nebylo jakoby efektivní a nebylo by to asi ani teďka právě životaschopný. Takže vlastně jediný, co vlastně máme, je vlastně ten e-shop. Takže člověk jako ví, že když chcete prodávat, musíte o sobě dávat furt vědět. Takže se snažím prostě vymýšlet furt nějaký příspěvky. Vlastně fungujeme nějaký měsíc a půl. Takže jsme vlastně začali vlastně v září jsme to spustili. Takže dalo by se říct, že jsem i překvapený, že jako ten zájem o to je. My se zaměřujeme hodně teda na ty koncové zákazníky, to znamená, jako, že hodně lidi se kupují domů, ale pro mě ta cílovka není teda gastronomie, ale třeba ty kanceláře. Jo? Že v podstatě jako jedno naše heslo, které máme, tak je vlastně káva, která pomáhá. Je to pravda, protože vlastně tu společnost jsem založil se svým kamarádem a kolegou z atletiky s Martinem Zachem. A vlastně jsme jakoby chráněná dílna. Já tu kávu pražím se svýma kamarádama vlastně nakladně v jejich pražírně, takže je tam ta práce prostě jakoby ty chráněné dílny, takže ty lidi, kteří si vlastně koupí tu kávu, tak podporují handicapovaný, ale já jsem to ještě dotáhl, jakoby, nechci říct dokonalosti, ale
vždycky jsem věděl, že jestli začnu podnikat, tak chci, aby ta káva pomáhala i co se týká nějaký charity, nějaký podpory. A takže vlastně to heslo káva, která pomáhá, znamená, že 10% vlastně z prodeje té kávy jde na transparentní účet nadačního fondu Klapeto, který vlastně podporuje už přes 6 let vlastně handicapované děti. A vy jste vlastně v Klapetu jste už rozdali něco přes 6 milionů korun. Ano, bych to vysvětlil, tak já jsem vlastně spoluzakladatel nadačního fondu Klapeto, takže to rozhodnutí, kam investovat ty peníze z té kávy, byly samozřejmě jakoby hrozně jednoduchý. Já jsem pyšnej na to, že vlastně nadační fond Klapeto pracuje na bázi dobrovolnosti. Já jsem ho založil s kolegyní vlastně s Kateřinou Klasnovou, bývalou vlastně místopředsedkyní poslanecké sněmovny. Byl to Klapeto, Klasnová, Petrouš, takže jako je úplně super název. Ještě Klapeto, jako když mám vlastně tu železnou nohu. A vlastně tenkrát, když jsem Kateřinu oslovil, tak jsem měl dvě podmínky, že to nikdy nebude spojený s žádnou politickou stranou, že budeme prostě apolitický a že to bude vždycky bez nároku na honorář. To znamená, že vlastně veškerý výtěžek, který vyprodukujeme, tak jde na pomoc handicapovaným dětem. Takže 100% výtěžku rozdáme. Máme transparentní účet, že každý se o tom může přesvědčit, že opravdu ty peníze jsou do poslední koruny vlastně rozdaný dětem, že tam není ani na kancelář, ani na auto, na počítač, na plat. Nic prostě. Čeho to financujete? Samozřejmě scháníme si nějaký sponzory, co se týká, že náš hlavní jakoby zdroj příjmů jsou benefiční trička, které vlastně necháme vyrábět. Spolupracujeme se společností Adler, vlastně ústecká společnost, je to vlastně největší textilní společnost u nás v České republice. Už s nimi spolupracujeme, myslím, 7. rok. A takže ty začátky byly těžké, jsme to nakupovali poměrně jako za velké peníze, ale dneska už ta spolupráce, takže nám dávají velké slevy, takže jako to tričko s tím potiskem už nestojí, já nevím, polovičku toho, co prodáváme, ale už to stojí třeba 20% jakoby z té ceny. A my na tu výrobu a na ten nákup těch triček si seženeme sponzory, vlastně, který vlastně zafinancují čistě vlastně tyhle ty trička. A pak ty trička se vlastně prodávají přes náš e-shop vlastně klapeto.eu a ten, když vlastně platí ty přes kartou, že jo, nebo dobírkou, nebo převodem, tak je to přímo na transparentní účet, takže se tam i každý může podívat, že opravdu jakoby věnoval. A pak samozřejmě ty odchozí peníze, jednou za rok to je vždycky, tak tam jsou vlastně tam jméno toho dítěte a je tam vlastně, na co ty peníze byly poskytnuty. Čemu přispíváme na rehabilitační pobyty, které nehradí pojišťovny. To se týká hlavně dětí s dětskou mozkovou obrnou, která bohužel tady, jakoby, co se týká péče, není plně hrazená. A přispíváme vlastně na kompenzační pomůcky, taky, které nehradí pojišťovna. A další takové potřební věci pro ty rodiny, no, stavební úprava nějaká. Takže vždycky je to účelně vynaložené. Není to tak, že by nás někdo požádal, ale potřebujeme 100 tisíc. My bychom poslali 100 tisíc, aniž bychom věděli, na co to je použitý. No. To je samozřejmě tak, žádostí chodí jako obrovské množství. My máme vlastně na těch stránkách i formulář, který vlastně si můžou ty lidi vyplnit. Máme tam samozřejmě i otázky jako na příjmy, protože chceme ty peníze opravdu využít tak, aby jako byly na úrodní půdě. Takže nechci říct, že ty lidi lustrujeme, to vůbec ne, ale je to vždycky těžký, jako, že třeba loni jsme měli nějakých 90 žádostí a měli jsme finance vlastně na to, aby jsme pomohli 41 rodinám. Jo. Takže samozřejmě čteme vlastně ty příběhy. Klapeto funguje na bázi dobrovolnosti, takže máme tam prostě rodinný příslušníky a přátelé, takže vlastně tam manželka jako zdravotní sestřička, máme tam další vlastně kamarádku, která je zdravotní sestřička, že vždycky my to dáme dohromady vlastně nějaký ty formuláře, vypíšeme to prostě, pak si vlastně sedneme, dalo by si říct takový to širší jádro jako toho Klapeta a vlastně čteme ty příběhy, bavíme se o tom a na základě nějakých informací, které máme, jak se rozhodujeme, jestli ano nebo ne. Samozřejmě nejvíc jakoby funguje, za co jsme dneska rádi, že máme spoustu doporučených jakoby rodin už od lidí třeba nebo od rodin, kterým jsme pomohli. A tam vždycky máme tu jistotu, že opravdu ty peníze jako jsou potřební. No. Takže vlastně tváří toho projektu, vždycky tu sezónu nebo ten ročník začínáme, tak je vždycky nějaký dítě po buď amputaci nebo po vrozený vadě, že se narodí bez končetiny. Je to z toho důvodu, že vlastně já jako amputář jdu na tu Sněžku, takže je to vždycky je to jakoby ten podobný příběh.
kde přispíváme jakoby na různý věci, třeba loni a stejně tak letos vlastně tam máme děti, kterým jsme zaplatili vlastně sportovní protézy, protože to bohužel taky pojišťovny nehradějí a my chceme podporovat děti, když mají handicap, tak aby mohli sportovat, takže to je vždycky taková ta tvář a pak samozřejmě další ty peníze, které vybereme, v loňském roce to bylo 1 700 000, letos díky prostě koronaviru jsme jakoby níž, ale zase díky prostě společnosti Rossmann, která nás zařadila zase do nějaký svojí akce, tak díky ní jsme vybrali přes 500 000 korun a že dneska dohromady, myslím, na tom transparentním účtu máme 1 200 000. Takže jako něco neuvěřitelného, že díky prostě koronaviru jsme nemohli vlastně ten výstup na Sněžku organizovat jakoby organizovaně, ale mohli jsme jenom doporučit těm lidem, hele, Jarda Petrouš poleze tohle dne prostě na Sněžku, přijďte se k nám, že? Ale nemohli jsme prostě tu akci jakoby dělat jako organizovaně jako pódium, hudba, tak jako vždycky, no. Takže je to těžký, zůstalo nám nějakých 1500 triček, to je prostě jako, ještě když si máme 1500 triček, každý tričko stojí 300, takže ještě nějakých 450 000 vlastně máme na skladě, ale neumíme to už dneska jako prodat, jo. Vůbec nevíme, jakou cestou, a už samozřejmě se přemýšlím oslovit nějaký spolky, prostě ty trička věnovat třeba tam, kde no, já nevím, nechci, dětský domovy, možná nějaká charita, co se týká prostě bezdomovců, ale jako určitě to nevíme, nevyhodíme to, takže když to neprodáme, když se nejde někdo, kdo by prostě ty trička nějakým účelem prostě dokázal koupit a upotřebit, tak prostě je zase rozdáme a budou třeba pomáhat jakoby někde jinde. Mm. Vy si vlastně tu kávu mícháte sám? Ano. Ano. Máte dvě druhy. Máme dva druhy. Máme dva druhy. Jedno se jmenuje Vanle a jedno Wheelchair. Ano. Já vlastně ještě než jsem odešel z Mainla, tak jsem tam měl svého kamaráda, kolegu baristu, který vlastně pak ve finále po mě převzal tu moji práci toho horeka manažera. A fakt jako fajn kluk a velký odborník, co se týká kávy a vždycky jsme se nějak bavili, že jo, jako o tom mém podnikání a jak by se ta káva mohla jmenovat, že jo. No a on tam prostě jednou, jak maloval to kapučino, koukal na mě a říkal, a už jsem na to přišel, no. A co kdyby se jmenoval One Leg? Říkám, no, to je super, jako One Leg, no. No a pak vlastně jsem začal přemýšlet, říkám, jedna káva je málo, musím mít aspoň dvě. Martin je vozečkář, Wheelchair prostě, no. Takže máme dvě kávy, každá ta káva vlastně nese náš příběh. One Leg samozřejmě ten můj, Bystra kávy 2004 a Wheelchair vlastně Martin Zach, muž roku 2009. A jak to máte rozvržený? Budou to poslední kávy nebo budou další kávy? Jak to je, jaká je vize? No, tak jsme samozřejmě na začátku, nemáme nějaký velký oči. Samozřejmě z toho důvodu, že tady ta ekonomika prostě nefunguje. Já se obávám, že možná už ani nikdy fungovat nebude, tak jako fungovala dřív. Jo. To naše zaměření, jak jsem zmiňoval, mělo cílit vlastně hlavně na ty kanceláře. Jo. Ale dneska samozřejmě všude to slyšíme, jak ty firmy dávají ty home office. Některé firmy zjišťují, že vlastně ani ty kanceláře nepotřebují, že vlastně jsou schopný takhle ušetřit spoustu peněz a udržet vlastně ten chod té své společnosti. Takže tam, kam bychom to kafe dneska mohli prodat, kde třeba v té kanceláři bylo 80 lidí a vypilo se tam, já nevím, 150 kafí denně, tak dneska tam těch lidí je třeba jenom 10 a už možná nemají ani ty finance na to, aby si takovouhle kvalitní kávu mohli pořídit, byt rozhodně není drahá. Ale vlastně to penzum těch zákazníků, na který já jsem tenkrát, když jsem ještě toho 28. nebo 29. února odcházel, tak jsem říkal, to je super, prostě kafe prostě přesně pro ty ofisy, prostě jako kde chtějí, jako udělat nějakou ten dobrý skutek, že vlastně mají ty svoje kávovary, vlastně koupí si kafe schráněný dílny, ještě vlastně přispějou díky tomu na pomoc handicapovaným dětem. No, ale dneska je spousta těch ofisů vlastně jakoby zabržděná nebo prostě utlumená, ale určitě jich ještě spousta jako funguje jakoby jako naplno, že se jich to třeba nějak ani nedotklo. Musíme se k těm firmám nějakým způsobem dostat, no, musí se o nás dozvědět, takže možná i díky vašemu podcastu se trošku zviditelníme a někdo se nám ozve. A jak to máte teď? Protože vlastně teda jediný zdroj příjmů je teď z vašeho podnikání s kávou? Nemůžu říct jediný, protože jsem samozřejmě v invalidním důchodu, takže jasně, mám tam nějaký jakoby příjem, co se týká sociálních dávek nebo toho invalidního důchodu. Nečerpám žádný jiný sociální dávky, protože jak jsem říkal,
jsem soběstačný, takže nepotřebuji na péči nebo na cokoliv jiného. Takže to je vlastně zdroj a samozřejmě jsem zaměstnaný vlastně ve spolku, protože s mým kamarádem, s Martinem Zachem, tak děláme to vlastně pod jeho spolkem, který už dlouhý léta fungoval, protože Martin ten zase už dlouhý léta vyrábí vlastně oblečení pro vozíčkáře. Takže nebyla potřeba zakládat něco svýho. Říkám, s Martinem jsme dlouholetí kamarádi se naše rodiny, takže já vlastně mám svoji značku Handicap Coffee, kterou vlastně prodáváme přes jeho spolek. A oba dva jsme tváří vlastně tak našich káv. A dělali jste si třeba, ještě když se vrátím vlastně k těm krokům, takže to bylo třeba opravdu, to bylo v plánu takový ten první krok, co uděláme. 29. února jsem skončil, 1. března na to naskočím. Ale tam byla určitě nějaká příprava předtím, nebyl? Jo, no určitě, protože jako spoustu času zabralo vůbec jenom vlastně udělat ten e-shop. Takže jsem měl dost času vlastně koukat na internet, kterou firmu bych vlastně oslovil. Pak hrálo štěstí, že jsem se potkal se svým dlouholetým kamarádem taky z kahové branže, který vlastně vymýšlel nějaký slovový kartičky pro kafaře, rovná se kavárny. A měl tam sebou vlastně svého kamaráda, který vlastně vytváří internetové stránky nebo e-shopy, že já jsem Míra Hurtík, takže vlastně najednou jsem měl před sebou člověka, který s tím měl zkušenosti, takže po jedné takovéhle setkání, jak jsem ho oslovil, jestli by tam ještě nemohl chvilku zůstat a řekl jsem mu tu svoji představu, prostě on říká, hele, super, pomůžu. No, taky samozřejmě jako viděl, že jsme prostě jakoby neziskovka, jako handicapovaný oba dva, že tu svoji hodinovou sazbu jako nám způsobil, samozřejmě nějaký peníze, nějaký 10 000 to stálo, ale by to trvalo asi 5-6 týdnů, vlastně než jsme dali ten e-shop dohromady, tak zase učil jsem se něco nového, nikdy jsem neměl s tím zkušenosti, takže jako spousta zajímavých pro mě jakoby podnětů, člověk na to měl čas, prostě byl doma, že jo, takže jsme si to mohli opravdu jako připravit tak, i jsem tomu Martinovi říkal, hele, nebudeme na to spěchat, prostě pustíme to do světa, až to bude na 100%, ne na 99%, zase prostě rozhodnutí s nohou, 100% taky tady jsem prostě musel vědět, že to je prostě jako je to připravení, jako, že tam není žádná jakoby chybička, že bychom neuměli, já nevím, balit tu kávu, pražit samozřejmě, balit, distribuovat, prostě všechno jsem chtěl mít jakoby ošefovaný, takže samozřejmě jezdím velmi často do na Kladno, vlastně do pražírny za klukama, do Penguins Coffee. A ty začátky vlastně byly, že jsme nejdřív jakoby pražili tu kávu. Já jsem měl samozřejmě možnost s nima pražit i nejdřív tu jejich kávu, protože nějaké zkušenosti s pražením jsem měl, ale ne až takový, že bych si mohl jako troufnout jako kluci, dejte mi klíče, asi tady upražím kafe, takže jsem za to vděčný, že vůbec jsem dostal tu příležitost to tam s nima pražit, protože prostě ta nějaká vlastně iniciativa je prostě super. A vlastně když jsem namíchal ty dvě kávy, jedna je vlastně 100% arabika, druhá je 80% arabika, 80% robusta, tak líbilo se mi to složení. A složení je jedna věc, druhá věc je, jak to upražíte a jak to vlastně pak ve výsledku chutná. Takže tam prostě jako u kluků v Penguins Coffee tohle jsme měli možnost prostě testovat, zkoušet prostě ty profily vlastně toho pražení a myslím si, že dneska na to vyladili tak, že obě dvě ty kávy prostě jako jsou jakoby výborný, ale já za svých 19 let už jsem zjistil prostě, že nejdůležitější jsou dvě takové rozpoznání, že buď to chutná nebo nechutná. Jo. Že můžete lidem vyprávět sebe víc příběhy, ale když jim pak nebude chutnat kafe. Když jim nebude chutnat, takže jak dlouho trvalo, než jste vyladili složení? No, tak samozřejmě díky těm jejich zkušenostem, protože samozřejmě ty kávy, oni už nějakou, třeba ty druhy, protože to je více druhový, vlastně jak ta 100% arabika, tak ta směs, tak věděli, jak se chovají, prostě jak je pražit. Takže já, když vlastně jsem si vybral tu Guatemalu, Honduras, Brazílii, to jsou arabiky, pak vlastně, co se týká té směsi, tak je tam indická robusta, tak jsem říkal, jo, tak tohle chutná, takhle to by prostě mohlo, že jo, ale ta důležitá zpětná vazba byla od nich, že my vlastně potvrdili, jo, to prostě jako bude dobrý a myslíme si, že nejideálnější to bude prostě na takovýhle stupeň prostě toho pražení. Takže jsme to prostě upražili,
někdo praží podle prostě profilace v počítači, někdo praží podle v podstatě jakoby vizuální stránky, že máte možnost kontrolovat vlastně ty kávový zrna. Do dneška si myslím, že to je takový to jakoby nejlepší, když prostě se nespoléháte jenom na nějaký prostě počítač, ale víte, jak to zrno by mělo vypadat, že jakoby nemělo být rozhodně černý, že jo, nemělo by být mastný. A samozřejmě by nemělo být zase jako extrémně světlý. Takže jsme to takhle vyladili, že dneska víme teploty, víme časy, prostě známe ty druhy, prostě jak se chovají, prostě co jde pražit spolu, co musíme pražit zvlášť. A zase prostě po 19 letech jsem zase posunul prostě trošku dál, že ten cíl je prostě ta myšlenka si jednou samozřejmě pořídit svoji vlastní pražírnu a pražit svoje kafe, ale jsem říkal, jako jsem pokornej, jako nejsem mistr světa, že bych si myslel, že když si pořídím za 500 000 pražírnu, že hned budu pražit jako perfektně, prostě jako sám. Takže jsem vděčný za možnost konzultace s kluků, od kluků v Penguins Coffee a rád se tam třeba budu ještě nějaký ten pátek, jakoby klidně rok učit, jak se to má správně jakoby dělat a nabírat tu jistotu prostě, až si budu opravdu jistý, tak asi je jako na místě, jak pak si tu pražírnu jakoby pořídit. No. A vy teď vlastně děláte si všechno sám v Handicap Coffee? Jako od marketingu přes prodej? Nebo jak to máte postavené? Ne, máme to samozřejmě demokraticky rozdělený. Takže já samozřejmě proti Martinovi mám hlavně ty kávové zkušenosti, tu znalost. Jo. Martin je velký kafář, prostě milovník kávy. Ale on je ten, který řekne, je chutná, nechutná, ale ještě o tom třeba neumí tak povídat. To prostě musí přijít časem, jako to není, jako že on si něco přečte a hned z něj bude barista anebo odborník na kávu. To určitě ne, ale zase díky tomu svýmu podnikání s tím oblečením pro ty vozíčkáře, tak vlastně umí dělat ten obchod vlastně přes ten e-shop, takže spoustu věcí vlastně dělá v tom e-shopu on, co se týká vlastně účetnictví. A na mě je spíš ten marketing. Zajistil jsem pro nás to profesionální focení vlastně nakladně. Zase jsem oslovil svýho kamaráda, fotografa, měl jsem nějakou myšlenku, říkám, ale Handicap Coffee, prostě jako postižený vlastně jsme, tak pojďme najít nějakou prostě budovu, která je tak trošku postižená. Takže jsme vlastně našli jako bývalý hotel, který je zdemolovaný vlastně. A myslím si, že tam vznikly jako velmi pěkné fotky, kde vlastně jsou vlastně vozíčkář a amputář. Je tam vidět vlastně to, tak ta myšlenka, furt se snažím to nějak tak jako, já mám rád ty příběhy prostě, jako, všechno musí mít nějaký příběh. Jo, i ty naše kafe prostě, ať je to One Leg nebo Virtual, tak nesou ty příběhy, tak furt se snažím prostě to nějak tak jakoby napojovat, takže tady byl ten příběh, ta myšlenka prostě, to handicapované prostředí, bylo to super, samozřejmě pro mě mnohem jednodušší než pro Martina na vozíčku, tam prostě projíždět rozbitým sklem ale jako bylo to skvělý a užili jsme si to, že takový ten marketing si prostě tvoříme jakoby spíš sami a i spousta lidí už nám dneska posílá prostě jako, že fotky s těma sáčkama, prostě jak jim to chutná a to je asi ta největší jako odezva. Takže určitě to po měsíci a půl nejde hodnotit, jakože z toho budeme milionáři, to samozřejmě si myslím, že kdo dělá v gastronomii, tak jako to fakt jako takhle nefunguje. Takový zisky tam prostě jakoby nejsou, ale třeba na slušný kapesný už nám to za chvilku jako začne vydělávat. A jak, kolik času to podnikání vám teď sežere? Jak to vlastně vůbec kloubíte s rodinou a se sportem? Tak samozřejmě je to takový jako snažší, než když člověk dřív chodil standardně prostě v určitou dobu do práce, že jo, a trávil tam prostě x hodin. Teď je to tak, že prostě vlastně ráno vstanete a je to na vás, že jo. Tako, že to proflákat ten den, ale víte pak, že prostě vlastně nejste vidět. Tako, no. Takže je to o tom setkávání se, protože spousta lidí na základě vlastně tak našich sociálních sítí, tak prostě napíšou třeba, že by o to měli zájem, nebo i kamarádi nám jako píšou, že jo, ale to je skvělá myšlenka, prostě jako káva, která pomáhá, to chceme do firmy, že jo? Takže prostě člověk navštěvuje vlastně ty známí nebo ty kontakty vlastně z těch sociálních sítí a vlastně znova se stává tím obchodním zástupcem vlastně, kde prezentujete vlastně tu svoji značku a degustujete tam s nima tu kávu. Takže ono to nějaký čas jakoby zabere a
to se mi na tom jakoby líbí, jako jo, že má možnost jako se mezi ty lidi dostat. Už to není samozřejmě na takový bázi jako dřív, že prostě jsem za den objel 10-15 prostě kaváren, hotelů, že jo, a furt jsem prostě, buď jsem školil, že jo, nebo upravovali mlýnky, aby ta káva chutnala jako líp, bavil se s těma manažerama, majitelama. To už dneska samozřejmě tolik možností nemáte, že jo, ale začíná to samozřejmě jakoby jakoby ten zájem o to povědomí, že dostat do povědomí lidí o té značce je to nejtěžší, že jo, samozřejmě, jo. Takže vzít určitý balík peněz, zaplatit si nějakou kampaň prostě v nějaký reklamní agentuře, tak do měsíce o nás prostě ví třeba milion lidí, že jo, ale to není ten náš jakoby cíl, jo, prostě jakoby ty peníze opravdu chceme jakoby účelně vynaložit, to znamená samozřejmě něco stojí nákup té zelené kávy, něco stojí to pražení, balení prostě jako, a ještě vlastně 10% z té kávy vlastně putuje na roční fond Klapeto, takže nemůžeme jakoby rozhazovat a myslím si, že to ani není jako ten můj jako cíl, jo, jakoby za každou cenu být vidět. Prostě musí člověk přemýšlet prostě, jak účelně vynaložit ten čas prostě a samozřejmě ty prostředky na to, aby ten marketing nestál tolik, ale byli jsme vidět. No. Takže samozřejmě největší penzum je pro nás naši vlastně přátelé na sociálních sítích. Martin samozřejmě jako známá osobnost, jako muž roku, že má nějaký penzum a za ty léta taky. Klapeto samozřejmě má taky spoustu přátel, takže to byly takový ty první naše kontakty, vlastně, kde jsme jako ohlásili, ale Jarda a Martin tady mají prostě kávu s tímhletím příběhem. A teď to financujete jak? Normálně ze svých zdrojů? Jo, jako jo. Nákupka? Já v podstatě, když jsme to začínali s Martinem dělat, tak že jak ta myšlenka, tak ta realizace, tak jsem v podstatě, jakoby, říkám, jsem duševní majitel jakoby, značky Handicap Coffee, ale máme to tak v podstatě jakoby rozdělený, že v podstatě ze svých zdrojů jsem vlastně zafinancoval vlastně celý vznik. Má e-shop, různé prostě platby, které jsou dneska potřeba vlastně udělat, tak to vlastně jakoby šly ode mě, no a teď už takový ty měsíční platby, zásilkovna, takový, tak to už samozřejmě jde z účtu vlastně, kde se vlastně chodí peníze za prodej té kávy. Jak když se jako kouknu na ten váš příběh v rámci ať už toho sportu nebo i té profese, tak jako ve všech těch oblastech jste měl vždycky jako obrovské překážky, ale já mám pocit, že s tím jako, že k tomu máte jako neuvěřitelně pozitivní postoj. Mm-hmm. Máte pocit, že jste se s tím jako narodil, nebo v čem to je? Nebo je to tím, že vlastně jako tam vždycky bylo něco, co bylo zatím, že jste viděl, nebo co bylo vlastně, co je jako to, že pořád jdete dál a vlastně pořád to rozvíjíte a ve finále jako všechno jako úspěšně? Já myslím, že takový zdroj pokory, protože nemyslím si, že jsem vždycky byl pokorný, nemyslím si to, byly ty moje úrazy, jako jo. Mm-hmm. Že první taková věc, kdy si člověk uvědomí, že zdraví není samozřejmost, což bohužel jako samozřejmě možná 99% lidí jakoby má. Prostě narodil jsem se zdravý prostě a neřešíte, jestli se vám může někdy něco stát, auto nehoda nebo nějaký takový úraz prostě jako člověk to vlastně začne v té hlavě řešit, až když se vám něco fakt jako stane. Takže jako dřív jsem byl třeba pirát silnic, že jako by měl jsem na rychlou jízdu, amputace se mě udělala možná nejpomalejšího řidiče, jako ne, jezdím jako pod rychlostma, to ne, ale prostě jezdím rozvážně, jako vím, že když pojedu o 50 km rychleji, tak tam možná budu o 10 minut jako dřív, ale prostě už je tam to ale, no, už jako tam někdo mi tam vjede, prostě, no, jasně. Ne, prostě jako snažím se. Takže to bylo takový to, ta první pokora a já vlastně i to Klapeto vlastně, který jsem založil s Kateřinou a předtím jsem vlastně dva ročníky první dělal teda se svýma kamarádama z jiného jakoby sdružení, tak tam bylo vlastně jako to první heslo pro mě překonávání bariér. A pro mě překonávání bariér je za prvý, že někdo s protézou je schopný prostě vylézt na nejvyšší horu České republiky. Je to šílenství, je to bláznoství, každý rok si říkám, je to nesmysl, prostě fakt jako bolí to prostě, ale člověk, když tohle to dá prostě a ještě chodíme tou nejtěžší možnou cestou vlastně, tak tohle, když dáte nahoře prostě, já tam mám jakoby cíl u toho patníku prostě,
na tom vrcholu Sněžky, tak je prostě vždycky tam brečím, prostě to, tak je to dojemný, že víte, že tam jdete pro nějaký to dítě, který už tam na vás většinou čeká. Samozřejmě teď samozřejmě díky koronaviru jsme to nemohli organizovat jakoby opravdu, že bychom šli jakoby všichni pohromadě, ale třeba v loňském roce na tu naši akci už přijelo přes 3,5 tisíce lidí. Jo. To je prostě jakoby obrovský množství lidí. A oni vědí, že já v 10 vyjdu prostě z určitého místa, že mi to trvá plus minus 2 hodiny a oni tam nahoře vlastně čekají, že jo. A je to prostě jako volají tam na vás prostě, protože většinou jsou ještě na mě jakoby, je tam taková soutěž pro děti, takže oni typují čas, za který to vyjdu. Takže je to takový jako, ne, že by se člověk snažil furt překonávat ten čas, protože samozřejmě už jsem teďka starší a díky atletice taky těžší, takže není to úplně jednoduchý jako z těch přes 100 kilo tam dostat jakoby na ten vrchol. Ale je to prostě jako fakt takový to dojemný. Jako jo. To je taková ta první, že fakt ten handicapovaný to dokáže a já prostě jsem dojatej z toho, že se ke mně už přidalo možná 15 amputářů, který to taky dokázalo tam vylíct. Jo. Prostě takže jako, a tvrdím, že prostě člověk z toho žije strašně dlouho. Když tohle to dokáže, to je prostě s handicapem, tak prostě jako fakt hrozně dlouho vyčistí vás to prostě a jste na sebe pyšná a jako v tom životě vám to prostě hrozně pomáhá. A druhá věc, co tvrdím, je, že my handicapovaní tam dokážeme vlastně uzdravit ty rádoby handicapovaní, protože jak jsem říkal, oni už bylo přes 3,5 tisíce lidí a spousta těch lidí prostě ve svých životech řeší bolí mě zádička, bolí mě hlavička, že jo. A takový jde prostě banality, jako jo. A pak jdou na tu Sněžku, prostě najednou je předběhne 12-letý kluk s protézou prostě, jo. A my jsou z toho úplně jako pav, že jo. Pak tam vidějí prostě buď na té Sněžce, že jo, jak tam ty amputáři jako vycházejí, nebo pak, když se vrátíme zpátky vlastně do Pece, my tam organizujeme vlastně jako celý den, tam máme vlastně pódium, uvádí nám to Saša Rašilov právě s Martinem Zachem a vždycky v určitou dobu tam máme jako to jakoby zakončení, to vyhlášení, vlastně to parkoviště je vlastně narvaný lidma a teď vlastně tam vidějí ty příběhy a tam pozvu všechny ty amputáře, všechny ty handicapovaní, i vozečkáře, protože máme tam nosiče, který prostě ty vozečkáře jsou schopní vyníst nahoru. Jo. Takže pro ně taky další zážitek, že jsou schopní se dostat na Sněžku něčím jiným než lanovkou. Prostě. A ty zdraví pak prostě za váma chodí a říkají, hele, jako děkuju vám, až slzy v očích, prostě, že vidějí, že s opravdovým handicapem jde vlastně překonat ty bariéry. A já prostě pro mě největší jako takový ten úspěch je překonávání bariér právě mezi zdravýma a handicapovanýma. A to propojení prostě, tvrdím, že to je skvělý pro malé děti. Prostě malí děti, který samozřejmě jako, chci říkat, že úplně všechny, ale mají třeba tendenci se jako posmívat, jako, že jo, máte nějaký, prostě jste v něčem jiná, nebo prostě nějaký handicap, prostě tak pro ty děti prostě. A teď oni prostě, máme tam, že jo, spousta fotbalových týmů tam jezdí, prostě jezdí tam dětský domovy prostě. A teď prostě se tam to promíchává prostě s těma handicapovanými dětma, protože u nás to není tak, že bychom každý rok pomohli nějaký rodině s tím handicapovaným dítem, že by to skončilo. Jako. Ale opravdu nádherný je, že oni, byť jim třeba ten další ročník peníze nedáme, protože se snažíme se dát jiným, tak oni znova přijedou vlastně na tu akci. Buď tam jsou jenom dole prostě na tom parkovišti, prostě užívají si ten den, anebo někteří ty rodiče se prostě s těma dětma vydají jakoby nahoru. A je tam třeba 40, 50, 60 rodin prostě s postiženýma dětma. Teď ty zdraví děti prostě to vidějí, že to jde fungovat jakoby, takhle společně. A věřím tomu, že v tom životě je to prostě jako změní, že ten pohled už to nebude, že když budou někde s partou kamarádů a čtyři kluci z té party prostě sebou posmívat nějakému vozíčkáři prostě nebo postiženému dítěti, tak věřím tomu, že ten, který tu naši akci zažije, tak to vysvětlí prostě, jako, že hele, to prostě jako se nebudeme smát. No. A to se mi líbí právě to, jak říkám, to je to rozbourávání těch, prostě těch bariér, že prostě handicap ano, do určitý jakoby, míry, ale dá se překonat. Prostě, jako, no. Samozřejmě spousta lidí jako zdravých má ten handicap, ale v hlavě prostě, že zadíčka, hlavička. No. Je fakt super. Máte nějakou jako další třeba vizi, co byste chtěl v rámci, já nevím, Klapeta a v rámci Handicap Coffee. Mám jednu takovou vizi. Už jsme ji málem uskutečnili, ale teď samozřejmě zase díky tomu koronaviru prostě je to těžký. Jako já jsem, manželka říká, že jsem blázen, ale já bych chtěl udělat expedici, vlastně to, co děláme, že lezeme na nejvyšší horu České republiky,
tak bych chtěl pokořit Mont Blanc. A Mont Blanc je taková jakoby jedna myšlenka a ještě si hrajou s takovou lepší, zajímavější, a to je Kilimanjaro. To je vlastně 6000. A chtěl bych vlastně udělat nějaký prostě jakoby ročník, kdyby jsme vlastně, dal bych dohromady třeba 5-6 lidí, protože potřebujete ten tým nějaký, a udělat expedici, že bychom udělali ty beneficiální trička, že ty lidi by se vlastně toho neúčastnili jako fyzicky, ale tím, že by si ty trička koupili, vlastně tak by podporovali zase, že ten, chodila ten transparentní účet, a zase bychom generovali nějaký peníze. A pro mě jako pro nadkoledního amputáře vlastně je to jako to Kilimandžáro je asi jako strop, no. Jako, už bych rozhodně nebyl první jakoby nadkoledního amputáře, že už tam prostě amputáři byli na Kilimandžáru, ale je to v podstatě jako možná, kdybych šel 5x, 6x Sněžku za sebou, jakoby, tak takový výkon je vlastně jako vylíst to Kilimandžáro. Samozřejmě tam musí být aklimatizace, že jo, protože do ty určitý vešky už člověk jako musí být jako naschromážený ty krvinky, takže by to nebylo úplně tak jako easy, tam si jenom přijet a hned si to jako vyjít, to ne, ale tahle ta myšlenka se mi hrozně líbí. Jako a říkám, ale chtěl bych to udělat tak, aby prostě to nějakým způsobem jako bylo zase schopný generovat prostě ty peníze. Takže nabídnout to nějakému rádiu, jestli by z toho třeba nedělali nějaký prostě každodenní výstupy, prostě Petrouš je v tomhle místě, nebo jak se cítíte, blablabla, aby se to do toho povědomí dostalo, nebo z nějakou internetovou televizí. Prostě. Samozřejmě, aby to mělo nějaký vizuální dopad, aby to každý den bylo někde vidět. A ty lidi prostě na základě toho skupovali třeba ty benefiční trička. No, takže jako to je vize, to je samozřejmě jako myšlenka, když si myslím, že díky prostě tomu prevítu koronaviru, že tohle je možná na hodně, hodně dlouho, možná jako budeme muset dát k ledu. No a co se týká třeba mýho sportu, tak já vím, že letos třeba já jsem začínal sezónu v únoru vlastně Maroku. Už tam vlastně byl po třetí, jsou to africký mistrovství, ale otevřený, takže můžete tam vlastně přijet, jakoby přihlásit se vlastně k jakýkoliv jiný země, takže samozřejmě jako z Evropy tam zase tolik týmu jako není, ale jsme jako exotický, ale vlastně každý rok se dokážu připravit tak, že byť se hází člověk vlastně jedině v Nymburku do sítě, prostě 10 metrů, nevíte, jak házíte daleko, prostě, ale už po těch 13 letech už prostě člověk zná jakoby tu techniku, můžete porovnávat ty videa prostě z nějakých těch loňských, předloňských soustředění a vždycky tam odjedu, prostě jsem fakt jako připravený. A letos jsem tam vlastně už házal těsně pod 45 metrů. A já to teda nevyhlásil, vyhlásila to moje trenérka, ale vyhlásili jsme útok vlastně na ten světový rekord, protože světový rekord je přes 48 metrů něco a já už vlastně v tréninkách jsem jako hranici 640 metrů jako atakoval, takže říkáme, že je to 2 metry prostě jako plus 2-3 metry prostě jakoby navíc a věděl jsem, že když se prostě vyházím za březen, za duben, tak prostě v květnu bych měl mít tu největší prostě formu. A chtěli jsme to prodat na domácích závodech v Pardubicích prostě. A vlastně stalo se, co se stalo, no, vlastně zavřeli, že jo, nejdřív tam zrušili závody, zavřeli fitka, zavřeli stadiony a člověk najednou byl úplně jakoby usazený, jak se říká, na zadek, nemohl dělat nic a bohužel ještě k tomu jsme díky zánětu vlastně v lokti, který mě potkal a museli jsme odjet na pohotovost, tak díky tomu se zjistilo, že mám v sobě nějaký vir a vlastně už se 3 měsíce léčím vlastně s boreliozou. No, bohužel už ji mám v tom chronickém stádiu, což je to druhý stádium, takže už to není žádná legrace. Třetí stádium už je ochrnutí, takže najednou jsem prostě nemohl ve fitku zvedat činky a jediný, co jsem chodil jsem se protahovat, protože to jsem si prostě s těma doktorma vždycky jako dokázal nějak vykomunikovat, říkám, majte se, já slibuju, že nebudu prostě jako posilovat, ale prostě potřebuji se protahovat prostě. A pak se začal mluvit o závodech, říká, hejte se, tak dobrý, tak když se budete cítit, tak si to zkuste prostě, jakoby odjete si prostě, takže jenom tady v republice, že jo, tak
jsem věděl, že začal jsem prostě, jediný můj trénink byl ten závod, že jo, s tím diskem, takže jsem si sednul vlastně na tu konstrukci a hlavě jsem to měl srovnaný, říkám, budu se cítit špatně, bude se mi motat hlava, nebo mě co začne bolet, slezu z toho a rozloučím se a pojedu domů, jo. Ale prostě dokázal jsem prostě jakoby takhle absolvovat vlastně 4 závody, no vlastně ten poslední vlastně před nějakýma 10 dněma byl tady pražský závod vlastně, já jsem hodil 3. nejdelší výkon vlastně na světě. A vlastně jsem ho hodil jenom díky, mám fakt dobrou techniku, vlastně to se všeobecně ví, že jako ten disk jako umím házet, takže prostě bez té hrubé síly, tak tím švihem prostě a dokázal se to trefit. No. A to si pak člověk říká, jako jak by asi člověk mohl házet, kdyby fakt jako byl zdravej, mohl se jako připravovat. No. Takže příští rok už mi bude 44, no, 2 židličky. uvidíme, jestli ty stadiony vůbec jako otevřou. Jestli budeme moc jako třeba se v tom novém březnu odletět někam a vůbec se připravovat třeba v tom Nymburku. Nevím, co ten prevít, co udělá. No, bohužel tady asi bude furt a otázka je, jestli budou ty vakcíny, že jo, jestli to prostě zabere, jestli budeme pak moc normálně cestovat. Jako, nedělá mi problém cestovat s rouškou. Já nevidím v toho se až takový problém, ale zatím ta vize, jako jestli budeme moc. Takže ta vize je prostě překonat světový rekord. Do letoška to tak bylo. A samozřejmě v té hlavě to furt člověk má, jako jo, vlastně tomu Brazilci jako to nechci úplně jako nechat, jako je to sice jako strašný hromotluk, ale hází ten disk jak prase a měl prostě štěstí, prostě, že mu to uletělo, ne, jako štěstí musí tě umět házet. No byl jsem tam, jako já jsem ho, týden předtím jsem ho porazil ve Freitalu a týden na to jsme měli závody v Berlíně a on tam čtvrtý pokus prostě, říkal, to už musí spadnout, no, spadlo to až na ten světový rekord. Takže jako známe se, on sice neumí ani slovo anglicky, myslím si, neumí ani yes a no, ale jako respektujeme se, víme o sobě a jako chtěl bych ten si. Je to prostě, říkáte si, tak paralympiádu už asi nezažiju, protože tam ten disk nemám. Jestli se někdo za pár let rozhodne ty disciplíny nějak pozměnit, tak se mě to může dotknout třeba někdy v 50. Jo. 50 už asi nebudu schopný jakoby házet na nějaký světový úrovni, abych se mohl už teďka házet proti klukům, který by mohli být moje děti. Jo. No, to, naštěstí ještě porážím, takže jako to je příjemné. Ale takže normálně bych řekl, že paralympiáda prostě. Chtěl bych být ten paralympionik samozřejmě, prostě je to sen každého sportovce handicapovaného. To vím, že asi ne, jako ne, ale aspoň ten světový rekord atakovat prostě a překonat ho. Já když vás poslouchám, tak Kilimandžáro a světový rekord. Já si myslím, že to není vůbec žádná překážka ve vašem pojetí a v tom, co už jste během toho života všechno stačilo zvládnout, tak si myslím, že to je úplně jenom vy tu cestu prostě najdete. Si myslím. Jo, já tomu věřím. Já prostě jsem pozitivně jako naladěný člověk a jako málo kdo mě zná jako zachmuřenýho, já většinou, když jsem zachmuřený a nemluvím, tak je to způsobem nějakýma bolestma. Jako. To třeba manželka by potvrdila, že už dřívejška, když jsem nemluvil, tak jsem prostě fakt trpěl jako zvíře. Ale zase jsem se naučil, a to díky své mamince, nepřenášet ten zdravotní problém, ty bolesti jako na druhý. Jo. Prostě spousta lidí má takový ten pocit, jako že ten každý o tom musí prostě vědět, to je jedna věc, a druhá věc je prostě jako přenášíte jakoby ten stav prostě jakoby na druhý a to se mi nikdy jako nelíbilo, jako jo, no, prostě spíš jsem to dusil v sobě, což ve finále taky vlastně není dobře, protože pak vás to dovede až třeba k tomu rozhodnutí, co jsem udělal, jo, dneska už vím, že bych nikdy takhle nezachoval, ale už mám tu zkušenost prostě, jo, takže jako jsem prostě pozitivní a nejsem namyšlený, prostě neříkám, že ho překonám ten světový rekord, to vůbec ne, neříkám, že to Kilimandžáro vylezu, jako. Taky se může stát, že ne, že jo. Ale jako je to prostě výzva. Je to výzva prostě. Je to samozřejmě jako obrovská výzva a bylo by takový jakoby vlastně to jsou obě sportovní vlastně jakoby cíle, tak by to bylo takový jako sportovní jakoby uspokojení, jak se říká, prostě tady ve vitrině mám zlatou dretru a pak bych si tam mohl dát fotku z vrcholu Kilimandžára a pak třeba někde fotku, jak jsem u tabule world record. Jasně. A potom zatím budete mít tu pražírnu. A samozřejmě, jako co se týká té třetí oblasti, vlastně, což je vlastně ta káva, která je to moje láska. Jsem na to pyšnej, prostě myslím si, handicap coffee. Jako za mě, jako
úžasně jako vymyšlený. Jako, jo. Já jsem třeba úplně na začátku přemýšlel, tak jsem třeba klapet to kafe, jo. Jako tím, že jsem to chtěl spojit s tím klapetem. No a pak jsem si říkal, no hele, tak to by třeba ty lidi jako už si říkali, hele, to už není tak transparentní, jako no, kam ne. A pak se říkal, ty mohli, to bylo handicapovaný, že jo. A já vlastně ještě v rámci toho klapeta pořádám Handicap Fest, jakoby hudební festival vlastně v té peci. A takže vlastně jsem si vypůjčil to handicap, dal jsem k tomuto kofí. Manžel se sem dal nějakou myšlenku, jak by mělo vypadat to logo, a manželka ho vlastně namalovala. A takže to fakt se mi jako líbí a pak se mi jako líbí i to prostě jako to One Leg a Vulture prostě. Furt je to s těma handicapem, má ty, myslím si, dva naše silné příběhy, že jo. Martin jako skokan na lyžích prostě jako, máme rádi černý humor, takže jako, ale myslím si, že, no a jakoby cíl třeba té kávy je opravdu, abych třeba díky tomu prodeji té kávy, nebo jsme my díky prodeji kávy věděli jsme třeba pomohli dvěma, třema, čtyřma, pěti, šesti rodinám prostě s dětma, což by bylo jako, to by bylo super prostě, no. Jo, prostě jako, víte, že jste schopná pomoct prodejem těch triček prostě a nějakou svoji tváří, nějakým příběhem. Je tady prostě kafe, který je za prvý dobrý, za druhý prostě podporuje handicapovaný a za třetí vlastně pomáhá jakoby dál. Takže každý, kdo si kafe koupí, byť by třeba normálně jako žádnou charitu nepodpořil, tak vlastně jenom tím, že si koupí to kafe, tak vlastně přispěl. Hm? A Jardo, moc díky, že jste přišel. Bylo to velká inspirace. Já moc děkuju za pozvání, si to vážím. Mám jeden zlozvyk, že když mluvím, tak jsem hrozně dlouhý. Špatně se stříhám, to vím. Jako, když točí nějaký videa, tak vždycky mě prosej, udělej tam velký nádech, aspoň to můžeme střihnout. Ale tak snad jsem mluvil k věci a jak říkám, vážím si to, že jsem tady s váma mohl být. Moc děkuju. Já moc děkuju. Vážení posluchači, ještě neodcházejte. Chci vás požádat o malou laskavost. Pokud se vám naše rozhovory a témata líbí a máte okolo sebe lidi, které by to mohlo zajímat, nazdílejte tuto nebo další epizody svým přátelům. Dejte like a zajistěte si pravidelný odběr tohoto podcastu. Máte nápad na zlepšení? Nebo byste chtěli v příští epizodě vidět někoho, kdo vás zajímá a inspiruje? Napište nám na e-mail hanka@sportapodnikani.cz. Mějte se krásně a nezapomeňte, že sport a podnikání patří k sobě.